Dobrý den, vítám vás u videa vytvoření a správa profilu v PubLons, neboli správa vědeckého profilu, vědeckého identifikátoru na Web of Science. Mé jméno je Tereza Šímová a společně se teď podíváme na to, jak můžete jednoduše vytvořit si profil, který bude propojený s Web of Science a jak můžete jednoduše tam nahrávat data a publikace, tak abyste měli všechny publikace, které jste kdy publikovali Web of Science na jednom místě pod jedním profilem. Dalším vědeckým identifikátorem, který byste si měli pořídit, je identifikátor PubLons, neboli Research ID. PubLons je identifikátor fungující v systému vlastně Web of Science. Dříve se PubLons nazýval Research ID, proto ho třeba již někteří z vás máte, ale je potřeba vytvořit si novou registraci na PubLons ID a propojit si Research ID s PubLons. PubLons umožňuje vytvoření veřejného profilu, kde bude vaše afiliace a bibliografické informace o pracích, které jsou indexované ve Web of Science, úplně všem. Profil si musíte vytvořit sám, na rozdíl od Scopus ID. A to můžete udělat na základě seznamu svých publikací z Web of Science. V PubLons také existuje možnost propojení s Orsid ID, navzájem tyto aplikace spolu komunikují, to si ukážeme zase později. V PubLons máte možnost svůj profil zpřístupnit veřejně společně s automaticky generovanými citačními metrikami. Získáte tím přehled vlastně o počtu publikací, jejich citovanosti a nebo třeba i H-indexu. Teď už se nacházíme na webu PubLons, link když tak najdete pod videem. A budeme si teď zaregistrovat nový profil na PubLons. Stačí, když klikneme tady na tlačítko Register a dostaneme se na registrační formulář, který můžeme vyplnit. Jak vidíte, tak buď máte možnost vyplnit si tady klasický e-mail, heslo, vaše první jméno, druhé jméno, nebo jako příjmení jméno a můžete se přihlásit vlastně tímto klasickým způsobem. Nicméně já bych vás ráda upozornila na možnost, že se můžete přihlásit skrze svůj ORSID profil, znamená skrze vaše ORSID ID. Můžete to udělat tak, že kliknete na tady tu zelenou ikonku ID a ono vás to vlastně automaticky přesměruje do ORSIDu a vy se vlastně pouze přihlásíte do ORSIDu a tím se dostanete nebo zaregistrujete i do PubLons. Zároveň tímto krokem i propojíte PubLons a ORSID. Takže já teď se tady přihlásím a ono mě to automaticky zaregistruje do PubLons. Tak. Jak vidíte, tak já už teď vlastně jsem v PubLonsu byla dříve, už mám svůj profil trošku upravený a vy tady pravděpodobně nebudete mít tolik věcí, jako tady už mám já, ale můžeme se společně podívat na to, jak vlastně ten PubLons funguje. Tak teď se nacházíme uvnitř PubLons, vlastně v dashboard summary. A v této části vlastně vidíte nějaký základní přehled o vašem profilu. Můžete tady vidět například nějaké publikační metriky, můžete tady vidět, kolik máte publikací ve Web of Science, kolikrát jste byli citováni, jaký máte H-index a nějaké průměrné citace za rok nebo za položku. Jak jsem zmiňovala, tak PubLons se zaměřuje zároveň i na peer review, neboli zaznamenává počet vámi provedených recenzních řízení. I o tom vlastně tady potom můžete vidět informaci. Zároveň tady v dolní části ještě máte takový grafík, který vám říká, kolikrát jste byli citováni a jak se vlastně vaše citace vyvíjely v čase. Tady na levé straně můžete vidět, že tady je vlastně spousta činností a aktivit, které můžete vlastně dělat v rámci PubLonsu a můžete spravovat si vlastně ten svůj profil. Já bych začala tady vlastně v tom nastavení, kde vlastně tady v té položce Accounts se můžete dostat do nastavení vlastně vašeho účtu u Clarivate a můžete tady spravovat vlastně jednotlivé nastavení v rámci toho PubLons. Můžete tady přidat vlastně e-mail, můžete tady změnit heslo,
Můžete tady propojit účty, já tady mám třeba propojen Orsit ID, můžete propojit i Facebook, LinkedIn a další věci. Můžete také svůj účet vymazat. Tak, vrátíme se na zpátek do Pablons a pojedeme dál. V další části Profile si můžete změnit vlastně části, které jsou viditelné pro ostatní lidi, kteří si vás najdou třeba na Web of Science. Tak tady můžete si nahrát fotku, můžete tady mít změnit si jméno, můžete tady přidat i nějaké alternativní jména, třeba bez jména bez diakritiky. Popřípadě, když se vdáte, tak tady můžete uvést své staré jméno, anebo naopak nové jméno a tak podobně. Můžete tady taky napsat nějakou malou vaší bibliografii, něco málo o sobě. A můžete tady také zadat vlastně vaší oblast zájmu, nějakou oblast, ve které jste experti. Můžete tady také nastavit něco, jak chcete, aby vlastně se vám zobrazovaly jednotlivé články v Pablontu, třeba jestli chcete podle toho, aby byly nejnovější anebo nejcitovanější. Můžete tady také povolit, vlastně, jestli chcete, aby ostatní viděli vaše metriky, anebo jestli chcete, aby ty metriky byly pouze pro vás. Tak, teď už se nacházíme v části, kde můžete přidat vlastně afiliaci. A vlastně nejen afiliaci k vaší univerzitě, k vašemu pracovišti, ale i další informace zde můžete spravovat. Můžete zde například spravovat informaci o tom, zdali jste členem nějaké redakční rady, nějakého časopisu, můžete tady dopsat vlastně název toho periodika. Má to velice chytrý našeptávač, takže stačí začít psát. A vidíte, že tam automaticky se vám nabízejí časopisy, takže to velice rychle tam můžete dopsat jakýkoliv časopis, ve kterém jste v redakční radě. Zároveň tady v Institution Affiliation můžete dodat informace o tom, k jaké instituci patříte a ke které máte vlastně afiliaci, s tím, že můžete tady mít i takto víc univerzit nebo víc organizací, můžete tady přidat vlastně i od kdy do kdy se tam pracovali. A vždycky je důležité, abyste vlastně u té aktuální organizace, aktuální univerzity, kde působíte, tak abyste tam měli vlastně propsanou tu afiliaci k této univerzitě, tak je důležité, abyste tam měli zaškrtnutý tenhle puntík. Kdybych já třeba chtěla, aby veškeré mi afiliace šly tady k Institutu filozofie, tak to překliknu, ale já chci, aby to zůstávalo na pevce, proto tady mám vlastně ten puntík u té první instituce. Zase můžete tady přidat další a zase to má našeptávač, takže stačí takhle začít psát a už vidíte, že nám to nabízí Czech University of Life Science. Takže takovýmhle způsobem můžete jednoduše přidat další afiliaci. Tady můžete vlastně dát potom další části linky na nějaké vaše sociální sítě, jako je ResearchGate, Akademia nebo na LinkedIn profile a tak podobně. Takže tady tím způsobem můžete takhle si ještě prolinkovat váš profil z Pablons s profilem na těchto dalších sociálních sítích. Teď se nacházíme v části, kde můžeme spravovat vlastně náš e-mail, tady v této části e-mail. A vidíte, že tady vlastně můžete aktualizovat vaši e-mailovou adresu. Také vlastně můžete tady si nastavit, jestli chcete mít posílány nějaké notifikace z Pablons. Můžete tady také nastavit to, jestli chcete, aby vlastně nějaké publikatelské domy, aby s vás mohli kontaktovat s tím, že třeba byste pro ně udělali nějaké recenzní řízení. Tady si vlastně můžete nastavit, jestli jste připraveni jakoby přijmout případné nějaké recenzní řízení nebo ne. Takže to tady můžete také nastavit. Tady si můžete nastavit nějaké preference pro zasílání e-mailu a můžete vlastně je důležité, abyste to vždycky uložili. Když se podíváme tady do té části permission, tak tady vlastně můžete nastavit další věci, třeba o tom, že chcete mít propojen profil na Publon s profilem v Orsidu. Jak si pamatujete, tak já jsem se přihlásila do Publon přes Orsid ID, proto se mi to tady automaticky propojilo.
Pokud byste se přihlásili jinak, třeba přes svůj e-mail, tak tady potom by bylo potřeba nastavit právě to propojení mezi Orsidem a Pablons. Zároveň je tady důležité mít začekované to políčko synchronizace mezi Orsidem a Pablons, tak aby se vlastně ty práce automaticky updateovaly při jakékoliv změně, kterou uděláte v Pablons nebo kterou uděláte v Orsidu. Zase je potřeba to uložit tak, abyste ten Pablons zapamatoval. Tak ve chvíli, kdy máme vlastně nastaven náš profil, tak si ho můžeme zkusit zobrazit, tak jak ho uvidí ostatní vlastně návštěvníci Pablons, ostatní uživatelé. Stačí proto kliknout tady na tu naši ikonku a kliknout na View Profile. A jak vidíte, tak takhle se vlastně zobrazí ten profil každému, kdo si klikne na moje jméno. Jak vidíte, tak tady je teda nějaký souhrn informací o mně. Můžete tady vidět vlastně nějaké práce, které mám a které jsou indexované ve Web of Science. Můžete si je rozkliknout a zjistit něco více o nich. Budete normálně přisměrováni na Web of Science. Zároveň si tady můžete rozkliknout toto pole, kde je vlastně více informací o mně. Jsou tady vidět třeba ty identifikátory, které mám, třeba Orsid ID, můžete se zase prokliknout. Můžete tady mít napsané nějaké krátké informace o vás. Jsou tady vidět i ty instituce, ke kterým mám afiliaci. A zároveň jsou tady i ty prokliky na ty sociální sítě, jak jsme si tam nastavovali v nastavení. Zároveň tady vlastně zase můžeme se podívat i na nějaké základní metriky, které nám Pablons nabízí. Můžete tady vidět vlastně nějaké citace vlastně v průběhu let, jak se vyvíjela moje publikační aktivita. Tady nějaké další údaje, jako kolik je publikací jako Science, kolikrát jsem byla citovaná, jaký mám H-index a tak podobně. Vlastně podobné věci můžeme vidět tady u těch publikací, kde je vlastně vidět ten list publikací, včetně nějakých dalších informací. Kdybych měla nějaké peer review, tak vlastně tady bych měla o tom údaj. Já ho nemám a tato část proto je soukromá. Další taková hezká funkce, kdybyste vás zajímalo, kdo vás cituje, tak je tady v té části Private Dashboard, tak tady je citační mapa. A vypadá to vlastně strašně hezky, pokud máte víc citací než já. A vlastně takhle tam můžete vidět, kam vaše citace až doputovaly. Já teď mám bohužel celou jednu citaci a ta pochází z České republiky. Z naší univerzity ještě navíc, takže taková trošku sebecitace. Ale v tomhle případě jakoby, tady potom je hezky možné si zobrazit nějaký impact vašich citací, vaší práce, že kam všude se dostala ta vaše práce. Dalším chytrým nástrojem, které Pablons nabízí, je vlastně vytvoření automatického CVčka z Pablons i včetně vlastně nějakých citačních údajů. Takže když kliknete na to Export Pablons CV, můžete si tady zadat nějaké informace, které chcete, aby se objevily v tom exportovaném dokumentu, třeba pokud chcete pouze informace za poslední rok o vaší publikační aktivitě, tak tady můžete nastavit datum. Můžete si vybrat, v jakém formátu chcete, aby se vám ten export vytvořil. Můžete tady zahrnout vlastně nějaké informace, které chcete, aby v tom životopise jakoby se ukázaly. A vlastně stačí, když potom kliknete na Generate a ono vám to automaticky vytvoří soubor, kde máte napsané všechny publikace, které jsou indexované ve Web of Science a zároveň jsou tam u toho i citační metriky, takže tady vlastně vidíte, že tady mám nějaké jméno, můj research ID, mám tady nějaké afiliace, kde teď jsem, tady jsou vlastně publikace, které jsem vytvořila, včetně nějakých metrik citačních a tady vlastně vidíte i ty samotné publikace. Tento dokument pak můžete jednoduše stáhnout a můžete ho použít třeba pro účely získání nějakého grantu
nebo pro účely habilitačního řízení a tak podobně. Zároveň pokud vám vlastně nevyhovuje tato podoba, tak ho tady můžete jednoduše přenastavit, tak aby se tam měly ty údaje, které chcete. Pojďme se teď podívat na to, jak můžete spravovat vaše záznamy, vaše publikace, které máte uvedené v Pablons. Vlastně Pablons automaticky sklízí data z Web of Science. To znamená, pokud máte nějaké články, nějaké publikace, které jsou indexované ve Web of Science, tak stačí tady kliknout na Import Publication a ono vlastně vám to tady automaticky prohledá Web of Science. A v případě, že tam máte nějaký článek nebo nějakou jinou publikaci, která není propojená s vaším Pablons účtem, ale je zároveň už ve Web of Science, tak tady vám to napíše a vy si jednoduše tlačítkem přidáte ke svému profilu. Další možností je synchronizace s ORCIDem. Vlastně stačí tady kliknout na Synchronize my publication from ORCID, kliknete na to a ono vám to automaticky, pokud máte propojený ORCID s Pablons, tak vám to automaticky propojí tyto údaje. Dalším způsobem je vlastně možnost vkládat publikace pomocí DOI, neboli Digital Object Identifier, což je takový identifikátor pro články. Něco jako ISBN u knih, tak pro články máme DOI. A to stačí zadat semhle do tohohle okýnka a ono vám to tam vlastně automaticky by mělo najít ten článek. Já tam takhle zkusím zadat nějaké náhodné DOI a vidíte, že ono to pracuje a vyhledává to ten článek. Já teda teď si nejsem jistá, jsem tam zadala DOI, které je indexované ve Web of Science, tak bohužel tohle nám nevyšlo, ale tak můžeme zkusit nějaké jiné DOI, třeba toto. Zkusíme zase najít. A uvidíme, jestli to bude fungovat. V případě můžete zadat i název článku a zase by vám to mělo najít ten článek celý, včetně údajů. Ale očividně tady jsem zrovna si vybrala špatné články, které nejsou indexované ve Web of Science. Tak ještě poslední. Zkusíme, jestli to bude fungovat. A tady už se nám to chytlo výborně. Tak tady už vidíte, že se nám tam automaticky takhle ta publikace propsala. A tato publikace je vlastně teda možnou přidat takhle k mému profilu v Pablons. Tato publikace ale není moje, proto si ji tam nebudu přidávat. Další možností, jak vložit nějaké publikace do vašeho profilu na Pablons, je přes vlastně nějaké citace, by se dalo říct. Když máte v nějakém formátu uložené citace, tak jednoduše se můžete nahrát a automaticky zase se vám tam propíšou. To samé platí u peer review, vy tady vlastně můžete přidat peer review, některé redakce, některé časopisy zároveň už přidávají automaticky do Pablons peer review pro autory a proto takhle můžete tam jednoduše vidět vlastně, jaké recenzní řízení jste udělali. Ještě jedním zajímavým nástrojem je možnost vytvoření takzvaného Research ID Page, který vlastně vytvoříte takovejhle odznáček si, který můžete si dát na svůj web nebo na nějaký další profil, který máte. Můžete si vytvořit dva základní typy těchto odznáčků, buď tenhle ten černý, anebo takovýhle malý modrý. Po naletí na ten odznáček, tak se vám vlastně takhle ukáže taková základní charakteristika toho profilu, to znamená vaše jméno, ten Research ID číslo nebo ten identifikátor, také vaše afiliace k univerzitě a nějaké vaše nejcitovanější práce. Zároveň tam můžete mít i proklik do Pablons, do vašeho plného profilu. Tady vlastně stačí jenom, když si vygenerujete ten kód a tenhle ten si pak můžete vlastně přímo vložit do vašeho webu nebo třeba nějaké jiné sítě, kterou používáte. Já vám tímto děkuji za pozornost.
případě, že máte jakékoliv dotazy, napište nám e-mail na konzultace@lib.cz. Mějte se krásně a zase někdy naslyšenou.